Čau, ahoj, jsem zpět. Vzal jsem si volno v práci, abych vám mohl ukázat, jak tady vypadá 400 metrový ovál. Jdeme na to. Takže jak jsem vás dříve informoval, že si projedeme na kole trať, tak jsme zjistili, že nemůžeme zde na kole po trati jezdit, takže se projdeme a postupně si krok po kroku projdeme tuto dráhu. Takže zde jsme vyšli po startu a krajíme první kroky, první metry. Zde vlastně po té, co vyběhnete první 200 metrů, protože se bude startovat 200 metrů před cílem, budete mít za sebou 200 metrů a bude vás čekat ještě 12 kol. Zde se dostáváme v blízkosti víceúčelového hřiště, kde si můžou hrát děti basketbal, tenis, fotbal a jiné sporty, ale to nás nebude zajímat. Po levé straně vidíte zakryté zelené travnaté plochy, je to krásně připravené. A ještě jsem zapomněl dodat, že vidíme tedy dráhu o 3 dráhách, 3 lajnách a 400 metrový ovál, který tady zde byl vybudován. Ano, zde se budeme blížit k prvnímu zákoutí této 400 metrové trati a tu vám hned přiblížím. I já jsem tady s tím na některých trénincích měl problém, takže až budete finišovat v posledním kole, tak můžete mít problém při vyšší rychlosti. Zde vlevo vidíte železný rantl, který ohraničuje víceúčelové hřiště, takže pozor na to, až budete finišovat, abyste se o něj netečovali. Nebylo by to moc příjemné. Ano, zde se dostáváme dál, vidíme trošku vyšší trávu po levé straně, ale snad vás nebude omezovat, případně se do středy ještě zastřihne, aby bylo všecko v pořádku. Zde se dostáváme ke první stovce a zde mám vyznačeno 300 metrů do cíle, takže zde vás bude čekat vždy ještě 300 metrů do cíle. A pomalu a jistě se dostáváme na protilehlou rovinku. Zde fouká vítr jak kdy, to může být docela problém, ale pokud poběžíte schovaný za někým, poběžíte rychle, tak nebude problém. Ale pokud bude foukat jihozápadní, případně severozápadní vítr, můžete mít problém. Ale o tom všem vám budeme informovat den předem, večer, v úterý 21. července, jak vypadá předpověď, abyste se na to mohli připravit a případně si připravit taktiku na závětrný pytel a jestli se budete za někým schovávat, anebo budete někomu tahat tempo. Zde míjíme pravou hostující střídačku a dále máme potom domácí střídačku, takže doufejme, že bude zaplněna fanoušky. Zde máme tedy jenom takto provizorní, fanoušci zde můžou stát na chodnících, ale na druhé straně máme starou tribunu, která tady stojí od dávných dob a může zde být až 800 diváků na jedné tribuně, takže 1600, takže můžeme počítat s návštěvou kolem 2000, ale pokud tomu tak bude, to těžko říct. Půjde o to, kdo bude závodit a jaké budou povětrnostní a klimatické podmínky. Příznivé jak pro závodníky, tak pro fanoušky, aby dorazili. Ano a pomalu a jistě se dostáváme na metu 200 metrů, zde budeme startovat. Zde proběhne váš start na 5kilometrové distanci a uvidíme podle počtu účastníků, jestli zvolíme 1, případně 2, dokonce třeba 3 rozběhy. Uvidíme, aby to všechno pořadatelé, organizátoři zvládli. Ano, takže jsme prošli metou 200 metrů, kde budeme startovat a blížíme se dál, kde po levé straně bude výškařský sektor, který nás nebude zajímat. Zde mám občas problémy s trávou, která zasahuje do první dráhy, kde běhám, ale myslím, že se to zajistí tak, aby s tím nebyl problém. Ještě jsem zapomněl dodat, že někde na distanci 2000 metrů, 3000 metrů, pokud bude panovat tropické počasí, které je hlášeno jak teď na víkend, tak na příští týden, tak budou k dispozici občerstvovací stanice, alespoň s vodou a případně dalšími akvizicemi, které by pomohly. Ano, teď jsme právě prošli metu 150 metrů do cíle, která zde není vyznačena jako klasickými handicapy na stadiony se 4, 6 až 8 dráhami a tak tu mám vyznačen bílou barvou. To vám případně před závodem ukážu, pokud byste chtěli finišovat posledních 150 metrů za 20 vteřin nebo lépe, což někteří můžou umět ze startovního pole. No a vidíte, že se dostáváme k tribuně, kterou jsem zmiňoval, a taktéž se dostáváme hlavně k cílové rovince, která vás bude čekat potom, až absolvujete 12 kol na metu 200 metrů a tuto zatáčku
a dostanete se na cílovou rovinku. V zatáčce, kterou jsme právě prošli, vítr moc nefouká, takže zde se nebojte. Snad tomu nebude jinak. Ano, a jsme na cílové rovince, byly hezky vyznačeny dráhy na finish nebo na stovkový závod. Zde jsou 4 dráhy na rovince. Ano, a my už vidíme cíl, takže až budete zde, tak to bude dobré, ale budete muset mít za sebou už 12 okruhů, takže doufujeme, že všichni zdárně dorazí do cíle tak, jak budou chtít a v čase, který si naplánují, anebo s kolegy, s kterými poběží. Tady máme metu znázorňující 50 metrů do cíle a to už bude opravdu kousíček. Tady vidíme po pravé straně druhou tribunu, takže máme tady 2 tribuny s velkou kapacitou a vidíte i sloupy, které označují to, že je tady umělé osvětlení, ale jelikož poběžíme v 7 večer 22. července, tak umělé osvětlení nebude potřeba. Takže já doufám, že jsme si prošli trať velice tak, jak potřebujete a že vás na 400 metrovém ovále v Horšovském Týně 22. července 19:00, kdy bude odstartován první běh, nic nepřekvapí. Zde už je posledních pár metříků. Vidíme už šachovnici, kterou protnete po 12,5 okruzích. Takže já vám děkuji za pozornost a ve středu 22. července se kolem 18. hodiny těším na viděnou. Naschle, čau, ahoj.